Vítejte u dalšího videa pro vás, fotbalové fanoušky a čtenáře našeho webu gurufans.com. Dnes jsem si pro vás připravil sázkařský tip na víkendový program Premier League. Pojďme na to! Chalupáři doma přivítají hrnčíře ze Stoke a vše jim hraje do karet. Hosté totiž venku zvítězí pouze jednou. Fulham ovládne střed pole i držení míče a připíše si 3 body. Souboj dvou trápících se týmů by měl lépe zvládnout Arsenal a ještě zkusit napadat Tottenham na 4. místě. Londýnští mají v nohách jednoznačnou prohru v lize mistrů. Zvednou se psychicky? Hosté srdnatě bojují o evropské poháry, zatímco Norwich doma z 15 utkání prohrál pouze 3krát a za každou cenu chce zůstat v Premier League. Nabízí se čistá remíza nebo minimálně neprohra hostů. Podle mě nejméně atraktivní duel celého kola. Souboj dvou týmů namočených v sestupových vodách nabídne tuhý boj o každý míč s minimem střel na branku. Rozhodne jediná chyba a podle mě v zápase padne jediný gól, a to do sítě domácích. Překvapení sezony patří i nadále West Bromwichi. Tým Stevena Clarka může ještě teoreticky pomýšlet na evropské poháry, musí ovšem bodovat proti týmům ze spodních pater tabulky. Očekávám i proto výhru domácích. Předposlední Rangers stanou proti jasným lídrům tabulky Red Devils. Vše hovoří pro hosty, kteří mohou udělat další výrazný krok na cestě k titulu a taky jej udělají. United zvítězí o 2 branky. Zápas dvou ohrožených druhů. Nováčci ze Southamptonu se drží těsně nad pásmem sestupu a nastoupí proti zklamání letošní sezony Newcastle. Podle všeho by se mělo jednat o vyrovnaný zápas a Straky by neměli prohrát, avšak na 3 body dosáhnou pouze tehdy, pokud podají nadstandardní výkon orámovaný také kouskem štěstí. Šlágr kola se odehraje na Etihad Stadium. Druzí Citizens přivítají 3. Blues a bude se jednat o jeden z klíčových zápasů sezony. V případě prohry se City definitivně vyřadí z boje o titul, pokud United ve svém zápase budou alespoň bodovat. Oba kluby stále procházejí mírným herním výpadkem a na tomto faktu nezměnila nic ani výhra obou týmů v FA Cupu proti Leedsu, respektive Bradfordu. City doma prohráli pouze jednou, zatímco Chelsea venku prohrála hned 3krát. Zápas může skončit jakkoliv, já tipuji remízu. Menší londýnské derby nabídne duel kladivářů a kohoutů, kteří si brousí zuby na 3. místo v tabulce. West Ham sice doma prohrál pouze 3krát, avšak Spurs mají dostatečnou kvalitu na to, aby zápas ovládli, a proto tipují výhru hostů. Tohle byla nabídka víkendových zápasů anglické Premier League. My z Gurufans vám přejeme hodně štěstí při sázení a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Nashledanou.